nám Ultovida a dneska jsem se vás přichystal, co byste chtěli, abyste mi psali, jakože možná to dneska natočím, nebo jindy, když mi třeba zbyde čas. Prostě otázky, abyste mi psali, a aby to dávalo jako smysl, ne třeba udělej bojku, zabij se a tak, jako skoč od okna, jakože to nechci, tak píšte mi otázky. Co byste měl například udělat prostě třeba kytu a tak, takže všechno, co chcete a ne tamto po to video třeba zabij se a tak, to napsal pan král, tak ten ne. Tak napište mi určitě otázky, tak jestli se vám tohle video líbilo, budu rád za like, koment, odběr a já se s váma loučím a čau.